dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji učitivě, dámy a pánové. Dobrý večer, děkuji učitivě. Začal bych svojí otázkou. Obáváte se, že byste jednou mohli skončit v blázinci, kterou jsem tentokrát prostřednictvím aplikace položil? 40% se obává, že ano, 55% ne. A já tentokrát patřím mezi tu moji oblíbenou skupinu, 5% neví. Pak vám chci říct, co jsem teďko zažil. Ohromnou věc, koupil jsem si takovou součástku přes prodejce online, přišla mě to, ono to nefungovalo, byl to desktop computer, tak jsem zavolal, že to nefunguje. Do té firmy, která to vyrábí, ty řekli, jak si to nechte vyměnit, máte 14 dní ze zákona na to právo, aby vám to vyměnili, tak jsem zavolal teda prodejcům, že to nefunguje a ta slečna, co jsem s ním mluvil na telefonu, říká mi, že to nefunguje, že bych to chtěl vyměnit a mám říká, vy už jste to rozbalil? A já říkám, rozbalil. Má říká, tak to už to nejde. Já říkám, a co nejde? Má říká, no protože jste to rozbalil, to oni tam mají v podmínkách. Já říkám, kdo to má v podmínkách? Má říká, obchodníci. A já říkám, čili já to můžu vrátit jenom, když to nerozbalím? Má říká, přesně tak. Tak jsem vás chtěl jenom upozornit, pozor na to, když něco rozbalujete, už to nepůjde vrátit. A pak jsem dostal dneska, prosím vás, tady takovýhle dopis. Od Mikuláše, který mu je 7 let, tak bych vám ho rád přečet. Je to moc hezký. Dobrý den, Jane Krausi, jsem Mikuláš, je mi 7 let. Až vyrostu, budu slavný. Slavný pilot. Zatím slavný nejsem, tak si mě ještě nepozvete. Měl byste si pozvat Martina Šonku, ten je nejslavnější pilot český. Prosím, pozvěte ho, bude to zábava. Až u vás bude, přišel bych se podívat a vzal bych i tátu. Dřív jsem chtěl být rybář, tak se mi líbilo, když u vás byl Jakub Wagner. Ale teď chci být pilot, tak prosím toho Martina Šonku. Děkuju, Mikuláš. Udělám, Mikuláši, co bude v mých silách.